obráceně tam Bentley, jo, je na Prahu, ale na Brno to jede. Na Boleslav nám to jede. Prosím tě, co jsem slyšel naposledy, tak ta trojka na Benešku na tábor, to se robí akorát těch programů vyšší, no, tak tam je to zpravedování, je tam nevíčka, je tam 4-metrový věnuk, jo, takže když to máš vyšší, tak se zpátek. Třicet čtyři celých 26.